Brexidžete. Brexidžete neboli Brexidžetka. Je to nový výraz, prosím vás. Je to od slova sufražetka, jako sufražet. Takový připomenutí sufražetky byly ženy, které bojovaly za rovnoprávnost žen. No a teď máme tady takový nový fenomén, že se tady sformovaly brexitářky, tedy v rámci prostě podporovatelů Brexitu, tak ženy anglické se tak nějak sformovaly, udělali si takovou svoji neoficiální divizi, kterou nazvali Brexidžete. A jsou to vlastně ženy, které se rozhodly, že prostě vemou taky Brexit do vlastních rukou a pomohou pořádně v jeho boji. Takže není to vlastně vůbec, když se to vemu, jako není to to srovnání s těma sufražetkama, je fakt jenom jako v tom názvu normálně, v podstatě de facto jde jenom o to, že vlastně ty ženy jsou jakože pyšný, že i oni se zapojili do té politiky takhle jakoby aktivisticky. Většinou jsou to ženy teda ve středním věku, mladé ženy se většinou spíš jako podporu, ty jdou prostě většinou spíš do levicových stran, ale tak to je jako přirozenější. Tak jo, takže ty samozřejmě podporují jako Remainers, ty chtějí zůstat v Unii. Jak vidíte, jako samozřejmě prosím vás, Amy, slavná to žena, která, jak jsem vás informovala, její popularita stále stoupá, ona je sice napůl Američanka, napůl Angličanka, tak ona prosím vás, ona tady jaksi, to je ta, co propíchla Trumpovo děcko balón úspěšně, byla zatčena, už je venku a opravdu se jí, ona když byla zatčena u toho, tak volala prostě pomoc Amerika, i samozřejmě Američani pomohli. Hned má několik rozhovorů s americkými patrioty a takže, že se s ní stala, prosím vás, národní hrdinka. Nedívila bych se, kdyby dostala vyznamenání od prezidenta Donalda Trumpa. Já samozřejmě s Amy souhlasím, protože si myslím, že jako Trumpovo děcko se mi nikdy moc nelíbilo a nelíbilo se mi ani takový ty trenýrky Miloše Zemana, co mu tam pověsili. Já si prostě myslím, že i když nesouhlasíte se svým prezidentem, tak si myslím, jakože tohle jsou takový jako mezníky. Ani mi to nepřišlo vtipný, jo. Prostě nějaký velký trenýrky, někam věšet někoho, jakože ukazovat na to, že někdo má prostě určitou postavu, že jí má prostě jaksi nadlimitní, když to tak řeknu, anebo slíkat amerického prezidenta do trenýrek, respektive jako do zavinovačky. To si myslím, že není úplně jako fajn. Nelíbí se mi to. Myslím si, že protestovat se může jinýma způsobama a vtipnějšíma, chytřejšíma. Tak. Takže já jsem taky jakože podporuji Brexitžetky, prosím vás, abyste věděli. A ještě takovej malej jako klípek. Nicole mi vyprávěla, jak koupila limonádu, jak koupila limonádu Nigel Faragovi, protože se s ním setkala vlastně na jedním z těch protestů, chtěla s ním udělat fotku, tak mu koupila limonádu, respektive ona ho chtěla pozvat na pití, jo, ať vidíte, jakože, jaký jsou Brexitžetky, že jsou samostatný pití, že jsou to samostatní dámy, takže chtěla pozvat jaksi Nigel Farage na drink, ale Nigel jí řekl, že to bylo asi týden, dva před volbama, ale Nigel jí, prosím vás, řekl, že si dal závazek, že do evropských voleb nebude pít žádný alkohol, takže ho pozvala na limonádu. Takže já předpokládám samozřejmě, že po tom výborném výsledku už si samozřejmě jako zase něco dal. Nigel Farage was doing back-to-back interviews and it was very popular basically and I felt so sorry for him because he was interviewed non-stop. So I gave him half a glass of lemonade and he kindly post for a photo with me, but he's a very hard-working man and he deserved it basically because he has given up alcohol for the current week until after the EU elections. So normally he's photographed with a pint in front of him, but he did say during the rally that he's giving it up for lemonade, so I thought lemonade was appropriate. A to je jenom takový tip kolem, aby se odlehčila situaci. Jsem si řekla, že dám takový nějaký odlehčený video, protože pořád mluvím o takových složitých věcech. Tak jo, mějte se hezky, hezký den, přeji Janina z Londýna a držme palce Brexitžetkám. Nejen jim samozřejmě, ale je to takový hezký, milý oživení. Hezký den přeje Janina z Londýna.